víte, že tady máte celou sluneční soustavu. Oh my god. Můžu se zeptat na něco? Jo. Co je tohle? Tohleto a tohle. Jenom tohle a tohle. No Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. No Zemi, Venuši, Mars a Merkur, ty poznám. Slunce tady taky poznám. No a to seš dobrý, že to tady všechno poznáš. A víš, že je ještě ve sluneční soustavě Pluto? Oh my god, to jsem nevěděl. Jak daleko je Pluto? No, nejblíže ke slunci je asi 4 milionů. 400 milionů prostě. Cože? To jako ne. To jako fakt, jo? No, to fakt, jo. Hele, já se jdu jenom vysmrkat. Stopnete tu kameru? Já ji stopnu. Stopnutá je. Vysmrkala jsem se teda a víte, že uprostřed je vždycky slunce? Jo, to vím. Proč ty ležíš? Ona si spí. Nebo co? Asi dostal úchylku, nebo co? No, asi dostal úchylku. No, asi jo. Ježiš, co tady o mě říkáte, že mám úchylku? To jako fakt? Ne. Já jsem jenom spal. No, my jsme si o tobě říkali, že spíš. Ne, říkali jste mi, no ale to až potom, protože je to dobrý. To není teda dobrý, no už asi jo. Hele, víte, že Pluto je asi tak malý, že Pluto je ještě tadyhle. Pluto je ještě tadyhle. Merkur. Já vám natočím ty všechny planety. Ok, abych vám to ukázala přes kameru. Takhle vypadá zblízka Merkur. Mars zblízka. Venuše ta je už větší. Země ta je mnohem větší. Neptun. Uran. Saturn ze zhora. To je Jupiter. A tady vidíte slunce. Já vám to ukážu. To je Merkur. Jo, vidím Merkur, Mars, Venuši, Země, Neptun, Uran, Saturn, Jupiter. Cože, to je slunce? No fakt, jako máte fakt slunce. Máte fakt slunce. No, to jsem neviděl. Já jsem to nevěděl. Nezapomeňte se dívat na 14., 15. a 16. díl. Zatím čus.